Pan Odvárka je tady, jak vidím, výborně. Tak, teď se podíváme na pár zpráviček. Tohle je velmi dobrý návod, který poslal někdo na Facebook, co našel při ubytování v hotelu. Návod na otevření okna. Pro otevření okna zvednout obě páky na rámu okna, následně za levou páku zatáhnout k sobě a pravou rukou zatlačit na rám po levé straně pravé páky. A okno je otevřený. Taky pěkný. Řidiči, pozor, za vámi stojí lampa veřejného osvětlení, která byla již jednou, dvakrát, třikrát, tohle je připravený, nabouraná. Kdo mu to řekne, ty nebo já? Andrej, zaplatíš daně? Žádnou danu neznám. Bezlepkové placky. Ale bezlepkové. A tohle taky, to je pozvánka na ples hasičů. Přijďte na náš ples, my přijedeme na váš požár.